Já jsem Lily a nevidíte mě, ale to neřešte. A já bych vás chtěla uvítat u mýho prvního tutoriálu na takovýhle náramek a on je hrozně hezký, tak doufám, že se vám povede a bude líbit. A budeme teda potřebovat háčky, jeden, já tady mám radši dva, pak takovouhle vidličku, nebo jestli máte stav, tak stav. A já jsem si vybrala 3 barvy gumiček a to je modrá, černá a potom růžová. A dáme se teda na to. Vezmeme vidlici a vezmeme černou gumičku nebo barvu, jakou jste si vybrali. Vezmeme si tu jednu gumičku a dáme ji na první část té vidlice a pak na druhou a bude vlastně překřížená. Tady bude překřížená do X. A tohle uděláme s dalšíma 2 gumičkama, takže vezmeme další, dáme normálně, překřížíme a dáme na druhou. Vezmeme další, normálně a vezmeme na druhou. Když už máme tohle, dáme si tam další 1 gumičku. Takže jich tam budou 4. Potom vezmeme háček a vezmeme gumičku ze spoda a dáme ji doprostřed. A vezmeme další gumičku ze spoda a dáme ji doprostřed. Máme tam teďka 3 gumičky, takže přidáme ještě 1, aby tam furt byly 4. Vezmeme ze spoda a dáme doprostřed a znova a bude zase ve prostřed. Tak. Vezmeme další gumičku a furt přidáváme gumičky, aby jsme měli 4. A zase přidáme. Takhle pokračujeme, dokud nebude správná délka tohohle náramku. A to je teda podle vaší ruky. A časem přidáváme další barvu. Tady už vidíte, že se nám bude tvořit ten náramek a že bude hezčí. A já se vám za chvíli zase ozvu, až budu mít další kus. Takže já jsem tady zpátky a mám už kousek té černý. Tohle je kousek toho, co ještě nebude dlouho. A já budu pokračovat růžovou a budu do toho míchat ještě modrou. Tady tu modrou. A ozvu se, až to nějak ještě dodělám. A vy takhle pokračujte do doby, co si myslíte, že už bude na vaší ruku. A mě teda ten je veliký, takže asi se nebudu inspirovat velikostí tohodle, ale spíš tohodle. Takže já jsem upletla další kus a už jenom kousek z té modrý a už si myslím, že mi bude. A jinak je to asi hezký a jsem spokojená. A takhle pokračujte, dokud prostě budete si myslet, že vám to bude stačit na ruku a já se za chvíli zase ozvu. Takže já už budu pomalu zakončovat a to zakončování je teda jednoduchý. A to teda máte ty 3 tam normálně. Vy si vezmete ještě 1 a ten tam dáte překříženě. A potom Ne, to jsem spletla. To bylo na jiný náramek, já jsem si to úplně spletla, jak jsem tady pletla, tak jsem to úplně spletla. Vezmu si S-clip, takže já nevím jaký, asi já si vezmu zelený. Já si vezmu zelený, on bude možná líp vidět, takhle. A ten dám na ten jeden poslední, který si vezmu takhle. Tento poslední si takhle vezmu. Ten si vezmu i z druhé strany. Držím. Takto. Tam provlíknu prst, abych měla pod kontrolou vše. A potom nadám na S-clip. Teď doufám, že jsem to udělala správně. A jestli ne, tak. Ale já si myslím, že jo, takže určitě ano. A poté vezmete ten S-clip a nevezmete S-clip,
ale vezmete si náramek, sundáte ho celý a vidíte tam 2 trčící vlastně gumičky, tak ty jenom vytáhnete. A pak spojíte s S-klipem tu druhou stranu, takže já si to stopnu, protože mě to trvá. Takže už jsem si dala S-klip na náramek, na druhou stranu náramku a náramek teda vypadá takhle. Je to hezký náramek, akorát ty barvy by byly hezčí jinak, ale to je jedno, tady je modrá, černá a růžová. Tady je růžová, ne tady, já jsem se koukala do toho foťáku, takže. Já doufám, že se vám tohle video, tenhle tutoriál líbil a že budete chtít další a děkuji za zhlídnutí tohohle videa, zanechte like, komentář, odběr, cokoliv. A děkuji a mějte se hezky a ahoj!